takhle by se tak máme místo, je to včeru, tak. A my jedeme. Dva, někdo pomůže? Ne, ještě jednou. Tak jo. Raz, dva, tři, čtyři, já bude mám či čítat. A na druhé ruky a pěť. Raz, dva, tři, čtyři, já. Tak, zamáváme. Nastě, čili jsme ten had na palici. Já, ale mami, nedala bys mi nějaký peníze na nový CDčko Justina Biebera? Záchod. To není žádný krám, to je nový MP3 přehrávač od LG. Nemel a dělej. Thank you.
jak se máš? Dobře, co ty? Co tady děláte? Nemáš náhodou zalejkat kytky? Se povídáme. To mě ale vůbec nezajímá. Zval si svět pět švěstek a tam do lesa, už tě tady nechci vidět. Jo. To mi mám jako... A ty! Ty jdi taky! Co? Thank you.
chatinku a pod to svoje, aby viděli, kdo je měl teda na starost. Na tenhle papír. Oni si to odnesou pod to. Česky a azbuka. Aby věděli, kdo je měl na starost, tak to s nima pracuje. Taky. A na tuhle kartičku je její jméno, protože to si ona odnese, víš? Takže sem svoje jméno, celý můj, máme čas. A každý to píše na takovouhle kartičku, protože tu si odnesou ty malý. Jo, napiš, Maruško, ať mají památku. Asi čtyři kluky, asi čtyři. Pavlína Svobodová má a tady děvčata chodí a Míra Radecký. Protože jako některý píšou opravdu tak, jako ty.